Přeji vám pěknou neděli u mikrofonu Tomáš Bořel, Forex Trader a vítám vás u mého nového veřejného videa. Dneska se společně podíváme na dvě témata. Já bych vám chtěl ukázat svých pět trades, pět obchodů z právě uplynulého obchodního týdne a rozdělíme si to na takové dva, řekněme, velmi, velmi kvalitní obchody, dva. Tak, tak, obchody a jeden obchod, který byl naprosto skvělý, ale který jsem vlastně uzavíral hned po vstupu minimálně tedy v této platformě. Čili, Podíváme se na trade GBP Švýcar, to je ten, který vidíme teď tady právě před sebou. Já jsem ho tady vlastně ukazoval už i v minulém videu, ale vlastně v tom minulém videu jsme byli teprve rozjetí. Já jsem mluvil o tom, že jsem v pozici 2 k 1 tentokrát, protože Swing to dovoloval a že vlastně v tu chvíli ty svíce vypadají v podstatě divně. Pak jsem dělal měnový pár euro Japoniák, který jsem tady ukazoval také, také byl rozjetý a byl to spíše ten z té kategorie tak tak obchod, nebo řekněme horší trade. No a dneska bych chtěl tyhle ty obchody projet vlastně od začátku do konce a k tomu přidat další, které jsem dělal. A byl to NZUSD, byl to GBP NZD a byl to GBP USD. My se tady na ně dneska podíváme. Než se však k tomu přikročíme, tak bych vám chtěl ukázat, co vám ukážu teď v měsíci únoru. Je to něco, co vás velmi pozitivně šokuje a já už se skutečně upřímně nemohu dočkat, až vám to v nové lekci ukážu, protože je to skutečný game changer. Yeah, this is the game changer for you. For me, for everyone. <laughs> prostě pro každého tradera. My jsme tady studovali v lednu uh, mou strategii, tak jak jsem si ji upravil právě pro rok 2023. Naším takovým hlavním tématem tady při této lekci, při odstartování roku 2023, tak bylo zejména zaměřit se na to, abychom dělali více obchodů. Ale nejenom tak proto, abychom jich měli více, ale abychom dělali více dobrých obchodů a abychom se pokud možno dokázali vyhýbat velkému množství nebo většímu množství nebo vůbec zbytečným stoplosům a takovým těm těsným stoplosům. To máme podle mě vyřešené a teď uděláme takový hladký postup dál, kde ten postup je za mě naprosto fenomenální. A rovnou říkám teď na začátku, že tuto lekci naprosto upřímně 100 tisíc procent upřímně doporučuji každému, kdo třeba jede jakoukoliv strategii, ono je to v podstatě úplně jedno, ale ten hladký průběh, nebo to nasazení je nejhladší právě na e, naší strategii Price Action, tak jaký ji jdeme v roce 2023 a jak jsme se to učili e, v lednu. A já vám tady e, chci představit, já jsem to nazval, protože ono to tak prostě je, e, super výkonný zlepšovák, který vás prostě pošle s výsledky úplně někam jinam. Protože když se podíváme na tenhle ten chart, tak tady jsou takové důležité věci, kde já jsem vám to tady popsal asi následovně, myslím si, že to je asi nejlepší příměr, který mě mohl k tomuto napadnout a je to ve stylu, představte si, semafor. Jo? Většina traderů se totiž nachází někde mezi červenou, to znamená nikam nejedeš, Uh, to znamená že ve ztrátě, nebo se tak jako plácáš a oranžovou rovná se připrav se, jedem. Uh, myslím si, že oranžová už je celkem fajn, protože už víte, že můžete pravděpodobně šáp, šlápnout na plyn a možná se taky pohnete z místa, teda pokud zase někde u další křižovatky, která může být velice blízko, není další semáč, další prostě semafor. Při, přičemž si myslím, že spousta traderů tak nějak sní o tom, že se dostane na zelenou, že prostě dostane zelenou, což vlastně v tom tradingovém žargonu může znamenat, že prostě a dobře začneme obchodovat tak nějak dobře. RSP u toho oranžového Tradingu, což je takový případ běžně pro 95% traderů, co můžu tak pozorovat, řekněme 90 až 95, což je fakt šíleně velký číslo, takže a, pravděpodobně hodně z nás v tom číslu se bude nacházet, je asi hodně nepravděpodobné, že bychom všichni, co teď komu se tady spolu bavíme, byli v 5%. Nicméně, uh, myslím si, že u oranžového tradingu, když to tak řeknu barevně, tak uh, je nebezpečné to, uh, že obchodujeme takzvaně v malé výšce. Uh, je to za prvé nebezpečné a za druhé, samozřejmě červená je frustrující, to je jasné, to je frustrující pro každého, ale ta oranžová je v podstatě také něco, co může způsobovat jakýsi uh, vnitřní strach, protože víme, že obchodujeme v malé výšce, že letíme v malé výšce a je to asi jako jeden z posledních letů Concordu, který také letěl v malé výšce a to se vlastně stalo jeho osudem, když to, tak, když to tak přirovnáme k tomu letu právě v malé výšce. No a my, co tady budeme řešit, tak je podle mě úplně brutálně kardinální věc, už se těším, až vám to budu moc ukázat, kde my se budeme snažit se dostat ještě dál. Já vím, že to zní jako tak nějak jako hodně ambiciozně, jo, ale jako trading je obor, kde člověk musí být buď velmi ambiciozní, musí být v podstatě, nebo musí mít touhu a vlastně chuť a musí se hlavně dostat. Mezi ty nejlepší, anebo není vlastně vůbec nic. Protože trading je tak náročný obor, tak náročný biznis, uh, vy statistika 95.5, že když nemáte ty ambice stát se úplně těmi nejlepšími, tak v podstatě jste v té mase těch průměrných, což v tradingu vlastně znamená uh, špatně obchodujících, uh, špatně si vedoucích a tak dále. Takže ta ambice tam prostě musí být. A my s touto lekcí jdeme do ambice, kde uh, my Tenhle ten semafor úplně prostě rozsekáme a vyhodíme, přeskočíme to a definujeme si svoji vlastní barvu, protože je prostě modrá je dobrá, to ví každý. <laughs> a, a vlastně zkusíme tohleto přeskočit a naučíme se tuhle strategii ovládat nedobře, ale přímo skvěle, protože čtyřka znamená špatně, trojka znamená jakože obstojně, OK nějak do zisku se vyloupnout umím, ale není to úplně jako bezva. Dobře znamená, už se s tím dá skoro živit a skvěle znamená, oh, I will break the roof, prostě úplně urvu tu střechu. A to je to, co chceme dělat. Recep, jak jsem tady napsal, let's start to think out of the box. Protože um, spousta traderů přemýšlí prostě in the box. Prostě definovaný něco, já přemýšlím in the box. Um, ale myslím si, že ti nejlepší by měli uh, tohleto obejít. Je to jako když budete sedět u třeba testu inteligence a častokrát prostě musím přemýšlet uh, mimo ten box. My prostě tu čáru musíme udělat úplně mimo, aby jsme spojili uh, nějaké věci. A my si vlastně tady tou lekcí uh, spojíme nějaký ty další kolečka uh, uvnitř uh, našich. Tradingových hlav a našeho přemýšlení. Takže v této lekci budeme trošku přemýšlet out of the box a je to jedině pozitivní. Musím vás připravit na to, že tato lekce vás velmi pozitivně šokuje. Já nevím, co vás velmi pozitivně šokovalo naposledy, ale myslím si, že to máme rádi, že jako obecně, jako lidé máme rádi, když nás něco sice šokuje, ale je to pozitivní šok. Takže tohle bude jedna z těch věcí a proto se na ní můžete určitě těšit. Je to, to, co vám tady ukážu, je originální způsob, to znamená způsob, který jsem si definoval já, jak dramaticky a vlastně hlavně konzistentně, to je to důležité, zvýšit výkon z našeho obchodování. A abych se dostal k tomu, jak jsem si to celé pojmenoval nebo definoval, tak bych chtěl říct, to tady mám napsáno, že skutečným gen, geniem na trader, který pochopí, ale hlavně aplikuje výkonnostní strategii, které já říkám strategie tří figur. Respl. Strategie, samozřejmě strategie, ale tři figury jsou jakási nadstavba nebo nadstrategie, která výborně a hladce zapadá do toho, co tady vlastně učíme a jakým způsobem chceme obchodovat. Já to opravdu upřímně super doporučuji, protože jak jsem to vlastně nazval, nemohl jsem to skutečně nazvat jinak, než že je to Game Changer, protože tahle ta věc pro, řekl bych, 99,9% traderů, ne teda prosto, tak velmi, velmi mění nebo proměňuje, promění Uh, trading, tak jak ho děláme. Jak říkám, skvěle hladce to zapadá do naší strategie, kterou se tady učíme dlouhodobě, ale myslím si, že to velmi, velmi dobře zapadne i do strategie jakéhokoliv jiného typu, ať už třeba obchodujete price action v jiném nějakém setupu, nebo děláte úplně jiné věci, a to třeba i s indikátorama nebo nějakýma jinýma pomůckama, uh, whatever, uh, tak tohle to zapadne podle mě úplně do všeho. Uh, to znamená, že je to velmi vhodná věc asi úplně pro každého tradera. A my jsme se v minulé lekci zaměřovali na zvýšení množství dobrých obchodů, a v této lekci půjdeme dál a zaměříme se na, jakože opravdu, ale jako opravdu větší výkon celé této naší strategie. Takže pokud znáte čes a šachy, někdy jste hráli šachy, tak skvělá hra na šachovnici trhu právě teď začíná. Zajímavý na tom, je i to, že toto je přesně takovéto téma, které, nebo lekce, kterou lze aplikovat i hned. To znamená, není to lekce, kterou, nebo není to výstup z lekce, který je potřeba rozpřemýšlet po dobu třeba dalšího roku, ale je to prostě výstup z lekce, který lze i hned začít aplikovat po studiu v trzích, takže je to taková ta příjemná lekce, kde nemusím trávit pro vlastně dobrou aplikaci těch věcí nějaký dlouhý čas. Takže, co bych tady chtěl naposledy vypíchnout, to poslední je to, že proč tohle je důležité, abychom se to uvědomili, je to, že ono to souvisí vlastně s tou malou výškou nebo plácáním se nebo vlastně těma, těma třema nějakýma úrovněma 2, 3, 4, kde Samozřejmě, jak jsme poznali, tak s každou strategií, jakoliv dobrou, tak máme dvě období. Máme období, kdy my, díky tomu, že nám takzvaně trhy jdou na ruku a strategie prostě v takových obdobích se, se jí velmi daří, dobře jí to sedí, tak máme třeba období, kdy velmi prosperujeme, a já tomu třeba říkám snadná období. Jo? Takové období bylo třeba naposledy. O, leden, OK. <laughs> jako leden určitě nebyl jako těžké období, jo, tak spíš bych řekl, že to bylo to snadnější, ale byl to spíš neutrál. No a co je důležité, tak samozřejmě máme i období, která jsou těžká a vlastně jakákoliv strategie, protože neexistuje strategie, kde bych si nadefinoval, každý měsíc budu dělat 100 pipů, nebo každý měsíc budu dělat 100 000 brambor, třeba euro, nebo každý měsíc budu dělat něco, jo, ale prostě Každý měsíc je trošičku jiný a je důležité myslet na to, že jsou i ta těžká období. A co je důležité, je, že s touhletou metodou nebo nadstavbou tří figur je velmi dobře, jako řekl bych skoro až pohodlně. Uh, možné přežívat právě ta těžká období, kdy třeba při standardní strategii se nám prostě nedaří, i kdyby jsme se rozkrájeli, jo? protože prostě trhy uh, třeba nejsou v dobrý kondici, nedávají, uh, spíš vyhazují, je to takový, nebo prostě nejsou obchody, tak uh, tohle je přesně ta věc, která si myslím a proto mám z toho tak skvělý pocit, uh, těším se, až vám tak ukážu, uh, že za prvý v těch uh, skvělých nebo snadných období samozřejmě se zvýší ta prosperita. Takže v podstatě je to takové to nahnání si výkonu pro ty těžká období, který samozřejmě nebudou nějak super výkonný, ale minimálně nebudou nějak jako nebo nějaká podvýživa, pipová a věci a dá se to dobře přežít. Čili podle mě velmi dobré téma, které uspokojí každého tradera, drať už us, jak vlastně obchoduje úplně všechno. A uh, myslím si, jako pro mě, no prostě pro každého, kdo tohleto uh, bude dělat, bude v tom tom uh, pracovat, tak je to skutečný game changer a uh, je úplně jedno, přičemž nebo k čemu to budeme uh, aplikovat. Takže máme tady tuhleto věc, já ji připravuji. Myslím si, že budu hotov s touto lekcí někdy v průběhu o, příštího týdne, kde se myslím ten týden po tom, co bude teď nastávat od pondělí. A vy se můžete k této lekci během tady toho týdne o, hlásit, samozřejmě velmi o, výhodně. A ten další týden studujeme a o, opravdu si myslím, takhle, já to vím, jo, ale radši to zmírním, že si myslím a že se máte hodně na co těšit. Je to tady a chtěl jsem vám k tomu takhle všechno říct, abyste, to měli, abyste měli všechny informace k dispozici. A my se můžeme podívat jako na to jedno lehčí období, <laughs> a které podle mě bylo třeba tady ten týden. A myslím si, že to nebylo úplně období, který bylo nějak extrémně těžký. Mám takovýhle období rád, ale samozřejmě všichni moc dobře víme, že taková období sice jsou, ale také jsou období, kdy taková období nejsou. Takže se vlastně vystavujeme i v těžkým obdobím a to, co jsem právě chtěl před chviličkou říct, je, že i v takových bychom chtěli ideálně pohodlně přežít a to se taky naučíme, nebo budeme se to učit. Čili, pojďme si projet ty obchody. GBP Švýcár, já jsem vám tady ukazoval průběžně, a vlastně tenhle ten měnový pár mě zaujal tím, že on v té, úplně v tom svém prvopočátku prostě vypadal dobře. On byl na šabloně, když si to tady rozkreslíme, tak ta situace hezky sedla. Když vlastně uvážíme, že tato svíce byla půlnoční, čili 3.2.000 a nakreslíme si linii ignorující tedy tuto svíci, protože je půlnoční, směrem dolů, tak bylo jasné, že se nacházíme na velmi dobrém bodě. Protože tady jsme měli první odraz, tady jsme dosáhli druhého odrazu, zde jsme dosáhli třetího odrazu, byli jsme v čase 16.00, což je pro mě třeba optimální čas na obchodování a přišel krásný morning star. Samozřejmě, že klasický trade by byl někam po první swing, tohle je takový mikroswing. Já jsem volal macro swing, který vlastně byl v tomhle bodě a jak už jsem říkal tady průběžně volil jsem spíš tu delší trek, tu delší cestu s rizikem, zhruba 25 pipů směrem dolů, tato červená značka a 50 pipů směrem nahoru, tato modrá značka. Modrá je dobrá. <laughs> a bylo to takový těžší průběh, kde samozřejmě člověk má rád, když cena třeba hned tuto tou svící by tam napálila. Opouštíme pozici, máme dvojnásobný take profit hotový a jsme spokojeni. Nicméně, zde jsme se vyvíjeli tak nějak zubovitě. Byla to taková cesta hodně, hodně až skoro jako líná. Nicméně na konci týdne, čtvrtek, pátek, přišly nějaké zprávy a vlastně posunuli pak už docela v rychlosti ten trh směrem nahoru, což bylo samozřejmě příjemné. A tedy průběh, to je tedy průběh tady toho obchodu. Myslím si, že tam to bylo jakoby clear, že tam vlastně není moc více co komentovat, protože ta situace byla very clear. A abych vlastně rovnou tedy navázal, proč jsem uzavřel následně to GBP, jo? proto můžeme vzít jako druhé, což byla podle mě absolutní skvělá věc, která, to můžu sem, což byla absolutní skvělá, skvělá věc, která se vlastně nacházela tady dole. A důležité je podotknout, že to bylo ten samý den a bylo to v 17.00. Já jsem se spíše bál, protože já jsem tady musel riskovat více. Já jsem tady musel riskovat, to nevím, kde zakreslím, tady byla takováhle pěkná šablona. 50 pips, jo, protože riskuji pod celou formaci, to je engulfing, a může to být i star, já riskuji pod engulfing. A to riziko bylo velké. A já jsem vlastně to vyhodnotil, že než jít vlastně do double rizika, které je poměrně velké z GBP a dohromady, které by mě vlastně stálo hodně pips, tak že raději uzavřu. Ale ta pozice se následně vyvíjela moc, moc, moc hezky, v podstatě příkladně a hlavně, co bylo teda smutné, samozřejmě, nebo je to obecně smutné pro Tejdra, vyvíjela se mnohem rychleji než to GBP protože to GBP se vyvíjelo v podstatě den na půl, dina tři čtvrtě. Tahle pozice se vyvíjela dvě hodiny. <laughs> Ale jak už to s naším uměním bývá, tak pokud se musíme nějak rozhodnout, tak se většinou rozhodneme blbě, že jo? tak to je jako klasika. A myslím si, že to je, taková naše, to je takový náš lidský úděl, že obecně o tom je spousta knih, se prostě lidé, tradři, whatever, kdokoliv, ať už v jakémkoliv oboru a na čemkoliv, prostě rozhoduje blbě. To je dokázané, to je prostě dané. Proto je taky potřeba mít strategii a je potřeba v tom mít systém, abychom se rozhodovali dobře, protože když v tom systém nemáme, tak se zpravidla rozhodujeme blbě a to je prostě špatně. Další, co jsme tady měli, tak můžeme vzít ten stejný den ještě. tak to bylo na ZDUSD, které bylo podle mě velice pěkné. A byla to situation vlastně tady dole, kde na rozdíl od šablony se tady vytvořila situace dvojitého dna, kde přičemž tady po velkém pádu teda přišla první noha, tady vlastně přišla druhá noha, na druhé noze přišel pěkný engulfing, a tady to opět bylo velmi zajímavé, protože jsem mohl jít o trošičku více než jedna jedné. Tady jsem šel, tady je i pozitivní sklus, to je příjemné. Tady jsem šel nějakých 30. No, tady jsem šel jedna ku jedné. Takhle, tady bylo příjemné to, že jsem mohl jít jedna ku jedné, ale vejít se vlastně pod tu neklajnu. To bylo to příjemné. Více jsem od toho ani neočekával, více jsem od toho nechtěl a byl jsem spokojený, že vlastně to bylo opět za dvě hodiny spravené. To je vlastně další důvod, proč jsem zavřel tu Libru, protože já jsem v podstatě byl. Uh, mezi 16. a 17. toho dne tedy uh, v gbpchfog, po usd, na v podstatě na podobné situace, podobných situací, což samozřejmě, když to vyjde, to nevíme dopředu, tak je to fajn, ale když to nevyjde, to tak nevíme dopředu, tak to není fajn. Je to asi příliš velké riziko uh, v jeden čas, uh, uh, just uh, at the time, prostě v jeden, v jeden čas, v jeden jediný čas. Takže to byl velmi dobrý obchod a pak byly takový dva horší, a první byl ten, co jsem tady už ukazoval v průběžně a to byl tady ten GBP e, eurojaponák, který vlastně, když si dáme ten liny, tak vlastně, co šlo zakreslovat, tak bylo <coughs> tréninka tady od tutra, ale vlastně netrefila ten signál, čili tady se muselo zrychlovat a zrychlovalo se e, posledně tady tím stylem. A v tomto stylu ten obchodní signál, tedy engulfing, byl v podstatě vyškrtnutý vedví. Tento škrtnutí, když to je pade na pade, tak je pro mě ještě přijatelné, proto se to stalo vlastně tohleto celé i mým obchodem. Nebyl jsem z toho úplně nadšený, ale jak jsem vám psal třeba v roomu, že to je tak, tak, ale přesto do toho jdu, tak mě se tady prostě líbilo, že tady bylo poměrně fajn místo na rozjezd, ten swing vlastně hlavní nějaký první byl až tady, Docela dobře tomu pomáhal i Intermarket na Japonákách a dobře tomu vyhovovalo vlastně i vyšší time frame v rámci tady toho konkrétního EuroJoniku. Zase ten průběh byl takový pomalejší, takový um, těžkopádnější, ale nakonec uh, jsem vlastně stihl opustit tu pozici ještě do zpráv, které tady tu pozici poměrně rozkývaly, nicméně. I vlastně tento uh, news nešvar bych přežil, ono to vlastně bylo níž, ono to bylo někde až tady. A nakonec bych stejně TP realizoval, uh, zase bylo to ve směru 1 k 1, ale uh, byl jsem rád, že jsem z té pozici, z pozici, pozice uh, vyšel uh, dříve. No a poslední to bylo GBPNZD, což byl vlastně tady ten trade, uh, který, jo, my to můžeme posunout zpátky, třeba někam sem dolů, což byl trade, který byl tady nahoře. To byla situace, která byla pro mě šablonou a tady vlastně, proč to pro mě byl zase tak, tak obchod bylo to, že samozřejmě závěr je skvělý. Jo. Myslím si, že tady v tom závěru byl docela i dobrý pohyb na MACDčku, takový trošku jakože vyklidněný, ale co bylo jako důležitý pro mě, byl asi ten signál a to místo s tím, že uh, to spojení bylo takový horší, jo, protože tenhle bot je jasně jako daný, tento bot je taky jasně daný, ale ten první není jasně daný. On může být vlastně na této mikro nějaké korekci, na této nějaké mikrokorekci nebo nějaké takovéto mikrokorekci. Samozřejmě, že chcete, nebo jako je lepší, když by tady v rámci tohoto bylo v podstatě něco, já zkusím nějakou dáme barvu, zkusíme třeba modrou tak něco jako výraznějšího, takže já nevím, jo, vyrosteme, vyklesáme a zase rosteme, aby jsme prostě mohli říct, OK, to je jasný swing, spojíme to a máme to vyřešený. To tady ovšem nebylo, ale přesto si myslím, že ty mikra tady byly a já jsem to s tímhletím mikro swingem spojil, takže jako potrnout jsem si to dokázal, takže obhájit jsem si to dokázal ale protože to ta obhajoba byla taková slabší, tak jsem se neodvážil jít třeba výše. Třeba někam k tomuto tomu swingu, ale raději jsem volil teda cestu opět tedy, uh, jedna ku jedné. To znamená, někdy když máte obchodní situaci, že je to tak, tak, uh, a jako není to, víte, že to není úplně košer, ale přesto se vám to líbí a nějak to tam jako podtrhnete, tak je asi dobrý. Uh, to tam napálit max těch jedna ku a asi o toho nečekat víc, protože celkově jste v situaci, kterou pravděpodobně právě díky tomu, že ji vnímáte jako ne negativně, ale určitě ne jako 101% pozitivně, tak já třeba to mám tak, že většinou chci z té pozice být co nejdříve asi pryč, abych to měl takzvaně za sebou a prostě hotovo a zbytek neřeším. Takže tohle bylo pět vybraných nějakých tradeů, které jsem dělal minulý týden. Dělal jsem ještě, myslím, že další tři nebo čtyři. Um, a chtěl jsem vám ukázat uh, tyto, aby jsme si tady neukazovali moc take profitu. <laughs> a říkám, byl to takový jako lepší období tady ten týden. A tady na těch pěti bylo zajímavé právě sledovat, že uh, dva byly prostě košer, byl to ten GBP Švýcar, uh, byl to ten NZDUSD, um, uh, byl to ten GPUSD, ale jak říkám, na mě už to byla jako velká nálož, takže tam už spíš jako, to už nehrál ani roli systém, ale prostě to, že víte, že prostě se ocitáte ve velké náloži. A pak takový ty horší kousky, je to fakt vyvážené, řekl bych, a toto byl ten eurojaponěk a ten GBP uh, Novozelandian. Takže tolik vlastně k tomu minulému týdnu a k tolik k tomu, co vás teda čeká uh, ten přes příští týden na... Uh, jsem rád, že se můžete těšit, protože se fakt můžete hodně těšit. Uh, to je do mě dneska všechno. Přeju vám hezkého večera. Hezký zbytek neděle. Uh, užijte a vlastně zítra zase nastupeme do práce, protože tady se začnou hýbat, a nám tam budou naskakovat nové a nové a nové a zase nové a nové a nové příležitosti, které budeme lapat. Přeji vám hezký večer.